Šťastnýho Valentína. Nazdar lidi, já vás vítám dalšího levného vaření a dneska vaříme ze zahraničí, jsme v Maďarsku. Takže jsem si nemohl odpustit, nepozvat tyhle ty dva. Duška, Romču. Čau, my jsme v Mošoň, Maďarova reprezent, bracho. Princový flashlight. Já jsem to už raz použil. Počkej, já teď nevím, co je prince a co si ty, vole, jestli to použil. Fakt je to tvoje. Že? To musí vědět. Čaťe ma sem, tuto na mě daj trošku. Peter, tým, že som Slovák, si sám vydedukoval, že ja viem robiť brinzové halušky. Nespýtal sa ma, či viem. On proste vydedukoval, že ja ich proste viem, lebo som Slovák. Kúvaříš ty halušky a ty co? No. Ty to zříkavé umíš, ne? Ne. Ty kokotrazi vždycky. No, v živote som to nevravel. Čiže dneska ideme s Romanom aj s Peťom robiť prvýkrát v živote brinzové halušky, ale ja verím, že to zvládneme. Ja neviem, jak chutnaj, takže jestli budú hnusný, tak... No však jak ja, veď skús! Jinak, ešte si dáme na předkrv, kluci. Jaký? Držkovú polievku! Ja nenávidím držkovú polievku! Čo ti je? No tak to kde si zohnal? Mami, je, to kde ste zobral? Prečo si to zobral? Takže čo tak robíme? Tak si začne. Počkej, nedávej to na něj všechno. Nešak já, ale on má recept ready. Máme tu zemiaky. Budy, udělej to asi už sednout. Tu. Brinzový flashlight. For. Fakeový Godaj. No, pán zavolal. Nenašli jsme Godaj u nich, takže tady máme takový vylepšený. Já ho ukážu. Ze zeleninou. Přitom já mám doma takovýhle Godaj, ty vole. Dám si jeden plátek rovnou. Jo, takovýhle, to je Godaj. Ne, také máš péro, to není Godaj. Jo, já si to pletu furt. Kam, ježiši Kriste. Proč jsi toho zobral? To kolko si toho zobral? To dobré? Proč vy dementi, ale si kusnete takový dardy, abyste toho ochutnali? Daj to. Pohodě. Ukaž? To je nos. Co za to sem? No, takže každopádně Godaj. Godaj. Máme smotaný. Tu zahraniční kuchyňku, že? Ty vole. Zrovna bylo ticho, já to nemůžu. Jo. Struháme zemiaky. Jo. Čo? Nastruháme ich najemno. Najskôr robíme tú zmes, z ktorej budeme robiť. Čiže najprv nastruháme zemiaky, zober si zemiak, bramboru. Ja viem, čo je zemiak. A poď! Je keď honíš péro. To rýchlejš. To nebaví, hej. To také nebaví, tam šiel Roman. Roman! Co máte ještě za nějaký vaše special jídla? Pak asi byla ty halušky, jakože na tisíc způsobů halušky většinou, ne? Strapačky možná ještě? To nejsou, na šestě jsou. Kapustové strapačky? Nevím, já se to až tak nevyznám. My máme všechno prostě so sírom. My jsme byli chudobný národ a mali jsme iba ovce, chápeš? Tak všechno je sírové prostě. A všechno je většinou z prošlého síru, víš? Lebo keď se nad tím zamyslíš... Ještě žinčica je naša. No, žinčica je naša. Ale tak... No a už bleeding out, this last thing that I do. Já taky. Ne, pojďme. Z toho karambitu, co máš v kanclu? Debilko, no? Čo robil? To je si to, čo si z karambitu, nebyl si do ruky. Lebo má 31 a je infant, ty vole. Já se... Jak se vám líbí v Maďarsku? Jak se vám líbí v Maďarsku? Já se těším... Jako doma. Já se těším na ty komenty. Já poprosím Slovákov v komentároch, nech komen. Petra zožeru zažíva. Ježiš, já jsem to už dorobil, bože! Roman, fakt jako. Dobrý, Duško. Roman nic nedělal, ty vole. Klasika. To se vám je fakt nusná. Proč už žereš? Když už jsem chutnal. Po půl hodině to nebude chutnat jinak. Proč ne? Kamo, tak to prostě nežerne. Ty jeblí. Já to žád nebudu, to budu zdi. Dobrá. Ne, celé to musí. Ne. To je papaj. Ne. Jo, to je papaj. Fuj, z toho něco vyteklo, kámo. To musí kámo, to už někdo kousal. No však mě šetří. Ale to já se bojím to nevadí. Cizích. Hej, to nevadí, tu jsi v Maďarsku. Já jsem si vypláchnul hubu. Ta zelenina je nějaký skvašená v tom nebo něco. Je lepší Godaj, ale.
Škoda je nejlepší, je lepší, na Slovensku nemáme čas na pusis, ideme ďalej. Štvrť kila polohrubej múky. No to jak ho nedáme? Asi toľko to podľa mňa. Kokot už stačí, ej! Čak to je štvrť kila. Prestaň. A to mám to mi vymáchať? A nevadí, že tam je moja krv? To je v pohode? Slovenské. Dobre, to nevadí. To je slovenské. Keby si mňa pohľad Pavli Sape. To nevadí. To je slovenská pravá krv. Pavli, to je enemies blood. Enemies blood. Keď sa ťa budú pýtať, z čoho je enemies blood, tak im pošli iba link na toto. Pošli link na toto video iba. Asi lyžička soli. Kokot! Kokot! Dobrý už sú. Ja? Tak to nechaj už. Je jednotný číslo od halušky. Haluze. To sme mohli vařiť tú vodu už, že? No. No ale keď sme to nerobili, tak ty by sa ako prvý popálil. No je presne. No je presne. Presne. Fúj, nedávaj nám tú krv jebeť. A je to dobré. A prečo ste zobrali tak veľa? A čo to proste netroškaříme? Teď to bolo za... Kolik to stalo? Stovku celý jasný? A divíš sa? Tři dobráce... A divíš sa? Divím sa, že to stalo tolik, když no. Som zutral. To je vaše, my máme toto. Z toho udelejte halučky, prosím. Naše, my budeme toto a vy toto. Ale hovno. Ne, toto. Ne? To je horšie ako hovno. Host snad zostane lepší, ne? Ty vole. No však my sme tiež hostia v Maďarsku. To bolo mňa neposiaľný. Nebudu to komentovať. A tohle ešte máme nakrájet asi, že? Ale to až potom na záver. This is not my final form. Takže čo, slaninka sa robí pomaly? Jo. God high je God high. Mhm. God high je God high. To není jeho poslední forma tohle. Lidi, skvále napište do komentu, co vám přijde hezčí. Co vypaví slahodněji. Kámo, to fakt im dávaš takúto úlohu chudáku. Ja, tam napíšu, že tohle je bomba, jako. To nemůže být, tyhle porce pro šest, ne? Může. Môže tego porca pre šestich ľudí. No a když prišli z koncentráku možná, tak jo. Mama, nebo jeba. Ty ma je točíš? Víš, kde si teraz? Teraz si v Maďarsku. Ty si v Maďarsku? Vnímaj, nebo vypadni! Brinza a let's go. No, ja mám radšej, keď sú také krémovejšie tie halušky. Jo? No ako, lebo ono sa to robí v podstate na dva spôsoby, že buď tie... Halušky v tom vymacháš, v tej brinze, v takej krémovej, alebo dáš proste halušky a ideš na toto brinzu, vieš. Á, tak to je lepšie, že to vymacháš. Dobre, ja mám radšej, keď sa to v tom vymachá. To ja viem, že to máš radšej. No context needed. A to tam dám všetko? Ne. No, hej. Co? Ne! Počkej, iba trochu tam daj. Ne, toto už nejsú brinzové halušky, Roman. Toto sú české halušky. No, české halušky sú iní. Už nerob, už dosť. Ešte nejakú rakovinu si tam dal, čo? Dobre. To vypadá teď jak nejaký pochoutkáš do hajzlu. Kámo, to je parížský šalát. Ukáž? Co je to? Akože je to lepšie ako predtým. No to f*** to ani nedokážu popsat. No ne, ale je to akože lepšie jak samotné hento. Vyskúšaj. Ne, neskúšaj to, nic se trep. Je to teplé, ale pozor. No lepšie jak to samotné. Ja neviem, je to... No povedz to. To? Ja to už nechcem. Tak čau. Mám. Počkej, čakaj. Brim za to je lepšie. Musíš to proste menšie. Akože robím to tiež poprýkrát, ale ono by to malo počase výjsť hore. A dúfam, že to vyjde. To je co číset. No poď. Počkaj, takto, hej. A to tam jebnem, hej. No. Dobrý. Ja sa bojím. Tie halušky ma blá. Jak to kúkame ten tutoriál? Začiaľ to robí všetko ako my. No, my zatiaľ sme dobre. Drží to na ležičke? Jo. Otoč ležičko. Kto teraz sa pripojil do tohto super videa, málo múky sme dali,
Už to lepí, dáme ešte troška. Správne to je vtedy, keď sa to lepí na ten príbor, bráško. Čum. Lepí? Lepí, chala, nejde dole nikdy. To je jak Babiš z Česka. Nikdy neodíde, nikdy. Ďakujeme. Aj tak som ho rozjebal v CS-ku. Chcete fotky? Skleničku. Čo robíš? A dám skleničku. Prečo? Lebo sa idem napiť vody. Čum. Oho, teraz to lepí. Aha, kurva, tak dobre, a počkaj. Ja dobre sa premiešal. Ale prvú, zás, keď dal takú dárku na to. Keď tam dáš ťažké, pozeraj, keď dáš takúto malinku. No. No. A ty tam robíš takýto bager. On zobral toto a iba, aha, nelopí to. Ho, tak dám ešte. No čiže dáme to tam takto. Toto Tomáš vymyslel, že dáme to donútra a teraz čo? Tam popretla, vidíš? Čo? Dobre, ne, povedz ty. Ne, to malý moc. Drž hub. That's what she said. Uh-huh. To je pohoda. Tak to je pohoda. To hovoril aj môj dedo. Ale dobre, NE! POZOR! Čo spravil? Nič. Asi takýto chunk proste. Co je? To vyzerá jak Resident Evil. Nejaká nemoc. Ňaňam, pane. Si povedali, že už odídete. Jaj. To je food porno, ale takový ten typ hardcore fetish. Také to horror porno. Na mňa raz vybehlo horror porno. To bol najviac dramatický zážitok, čo som videl. Čo tam ako je? To bolo proste, že urobili... vymodelovali čajke ksicht len medzi nohami. Že proste jej ksicht, ale že ho mala znova medzi nohami a miesto úst mala proste... Chápeš? A to bolo to horror porno. Myslím, že třeba vřízko tam bebe a tam... Ja ne, to akože bolo že žáner, že horor porno. To už som potom... Nemohol som spať. Som si myslel... Čiže tak stalo vera? Oni strašne! Zaj to stvrdlo na ty... Na svoj reset. To si tam nedal. Ono to už vrie, to už iba udržovať. 10, ne 9. Kamo, to je že 8, 10 a ty stlačíš 9. Jak? Ahoj, 11. Jak? Na jiný level nevzdávám. Na Češi! Tak, už se nám dodělávají halušky tady v yes. Hungary a já zatím dodělám polévku, ať máme tak. Držkovku? Fuuu. To si mám... To nejpak dobře, no. Fuj ty kok... Kámo, fuj ty kok... Jebe ti. To je vyzerá. To je choroba. Jak to môže niekto žrať? Smart. Smart, si ty normálny. Kámo, to vyzerá jak sople. A dôležitá je chuť, Duško. Co? Chuť je dôležitá. To sme kúpili svoju pustu. Toto. This is what a good pussy sounds like. Yes. Confirmed. Ten neví. I don't know how pussy sounds like. Never talks back. To s tím dneska spíš na gauči. Ráno dojdeme a tam tie 4 diery iba, vieš. Proč bych dělal 4? S benzou. Dáme, kde je to ešte teplé. Dávno sa ty... S benzou! No, toto necháme na to hnusné zbytok, si fajn, normálne. Si to aj veľa. Nevadí, nehaj to. Ale nebudem, daj to do p***. Brunner to zožere! Na to nebude mít! Tak to potom vypr... Na brinzu je. Bone plating. Ne! Nech to... Mňam, mňam, boží! To sú scuffed brinzové halušky. Battle scarred. Papaj, pane. Jsem chtěl točit jako ježivaření z nějakých videoher, ale ty vole, že to vejdlo z metra jsem nečekal. Zdej si stand alone. Je to... Stop it. To je jiný skav, ty vole. Ale akože ex... Čivo krvíš, ty vole. Akože sorry.
ale bál som sa, že to fakt bude chutiť horšie. Dobre. Je to v pohode. Len to není to dobré ako dobré, ale není to, že by som... Keby som bol fakt, že hladný ako kot a mám toto v chladničke, tak si to dám. Počkej, Tomáš neměl a Pavle. Tomáš a Pavle. Hej, do p***y. Co? Víš, jak jsi byl hodně starý, když jsi byl třeba největší nouzi a měl jsi hlad, byl znájebaný. Tak přesně to něco takového bych si dal. No, přesně tak, že když nemáš už nic jiné, tak to zvládneš. A pochutnal bys jsi. Yes. Nechám jim to tady, hele. Nerob, nehaj to tak. No však ano. Ty vole takovou megu. No, pohled to zvládneš, pojď. Oh, chudák. Terka vařila. No, a toto je také, že takéto niečo ti dajú v reštike a vypýtajú si 40 eur? Nie. Nie, to zase nie. Ale chápeš, že toto je také, že to vyzerá celkom v pohode, chápeš? A potom máš také, čo sa robí, že doma. Najbeš tam tie halušky, jak také prasa. Hej, jemneš tam tú slaninu, aj tú cibulu asi, či čo to je porek. No, jemne to tam. No a toto tam garnišneš a toto je také, čo si spravíš doma, chápeš? No proste, buď si to zamiešaš, ako to vidíš všetko dokopy, tie ingrediencie. Ja som si to doma aj poslal, aké to dobrý. Jak dobre to vyzerá. Tam je páni, tradičná slovenská pochuťka, brinzové halušky sú práve servírované. Ale najskôr si dáme polievočku. Z nemocný krávy, ty. Sú rejected kondomy, to sú tie vrchy kondomu. Nie, no ty mi halušky, aj pojebeš si halušky. Oh, it's infected. Týmto pozdravujeme Smarta z DMSky. To chuť jak červík proste, vieš, nejaký úplne... Ja som žral červy a bolo to lepší. No to žere dobrovoľne. Kdy pojem domů už, prosím. Já jsem měl držkou jednou v životě. To jde rozhryznout. V České Lípě na nádraží. Ty zvykáš vůbec, já jsem to spolknul insta. Sorry to má. Kamu, kdo si dával držkou polívku v České Lípě na nádraží? Já vole, a hned se mi vyhrál. Tak já jsem, ne, já jsem byl dítě, mě to dala babička úplně, papi, synku. A ta babička, vole, chcípí. Zdravím, zdravím nádraží v České Lípě, autobusový. Ne, kluci, to není žádný deal. Já mám fakt rád trošku polívku. Možná bude tato hnusná, protože to je nějaký... Polotovarek. Eat you it. Je dobrá. Ty vole. Je dobrá, ty kokos. Prasa vyjebane. Mm. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Bomba. Bomba. Danny by si dala. Danny by dala. 10 z 10, Denis. Těším se domů. Paris. Moc dobré to je. Žvejkám. Já je to... No je to to, co to má být prostě. Ne, je to špatný. Možno ty halušky jsou trošku slané. Je to slaný hodně, no. Tam jsme, tam prehnali tu sol, ale akože, akože konečný výsledok je prostě to, co to je. Nechutná ta brinza moc, jak to v pohodě. No brinza není pre každého. Mě v Čežermáně trošku podělám, ne? Jaká slaný, no. To ti robilo. Si tam ešte hoď mi. Ty zober. Dal bych. Zober. Daj, pohodne, pohodne. Ďakujem. Je to dobré? Prej to máš. Podíval si mě, ale ne, dobré, děkuju, děkuju. Dobré, jak to hnedka. On je jaké zvyklý. Že ho doma mlátí, tak radši. Od jedničky do desítky hodnocení. Já nevím, jak chutná je, jestli jsou takhle hnusný normálně, jak říkají. Ne, subjektivně, jak ti chutná to jídlo, ale... Mě nechutná ta brinza vůbec. Fakt jako... Jo, to není pro každého prostě. Ale kdybych to jedl bez té brinzy, tak to úplně v pohodě. To si dejte s Godhajem. Tohle to hoď do p***. Ne, dej mi to! Tam je jaký brinza. Žer si to. Takže ta brinza kazí ten Godhaj. Ty kokot! Je to fakt to, čo to prostě má být? Brinzové halušky? No já jsem neveril tomu, jak to vyzeralo, že to takto dopadne. Fakt je to dobré. Prvýkrát jsem jich robil. Akože sú slané, ja moc nesolím veci. Hodne slaní, veď. Za mňa tak 8 z 10 by som dal. 8 z 10 je tam. Kdyby tam bolo víc slaniny. 7. A to nás uprímne? Ne, 7 bych dal. Stovky. Ja bych dal tak 5. Ale dobrý, zvládli ste to dobře. Jo, ja som myslel, že to zhorí. Tu hlavne Roman to dělal, nebudem si hlásiť. No, to je pravda. Jak oni se nevrátil? Tome, hezky jsi to natočil. Já bych se Tome přišli z toho. Pavlí, chceš ochutnat?
No. Víš, jak jsme se bavili o tom hladovém oknu, že když bys fakt už neměl co? Já tě zabijem, já tě zajebem. Je to dobrý, fakt bych si to dal. Já znám jenom ty, já znám jenom vole ty s uzenýma sezelím. A chutná ti ta brinza? Brinza mi chutná, já jsem si ji kupoval v Lidlu, ale jsem si ji natíral na pečivo. Tak lidičky, já vítám u konce. A děkuju klukům, že nám uvařili. No my děkujeme Google, že jsme to zvládli. Fotorecept Varecha. Ale... Recept Varecha, čiže možná za to ty, kdo to vymýšlel, bohužel. Dopadlo tolik, než jsem doufal. V Maďarsku tady. Mošeň Maďarovar. Jako my jsme reálně ale v Maďarsku, protože tady mistr. Akože reálně, já jsem dal Airbnb okolí Bratislavy a dal jsem tam, že kitchen, že to je priorita, kamo. A hodilo nám za, čo to stalo, 70 eur. Jo, a opäť, jo, to je dobrá. To je pekná kuchyňa, niečo. Je to, ja, tak je to pekný fakt. Na šupu sme to objednali, všetko proste sme zaplatil to Peter a zrazu iba, že no ale to idete do Maďarska, to viete, mi volám. Takže to neboli češko joky, to bola realita. Ne, to boli češko joky. Ale vyšlo to úplne krásne, proste jeli sme s váma do Maďarska točiť, ty vole. To je milé to. OK, lidičky, to je pro všechno, já děkuji, jste se chvíli. Mluvíš maďarsky, už je zase normálně. Ta maďarština. Díky, že jste to shlídli, dejte like, koment, gigibus.com/bender. A koukněte se i na Dušky video, Dušky? Kde budeme... Dušky? Já už nemůžu mluvit po týhle. Na Dušky video. Balušky. Všechny, co bude na videu, já si tady zatím dám tohle. Já myslím, že to dám, ale nedám. Tak jo, díky, že jste se pozrali na dnešní video, komentáry, lajčík, všetko nás potěší, hlavně Petra, dajte mu odber, nech je šťastný a majte záhodně.